Ahoj, já jsem Honza ze Science Cafe a vítám vás na prvním videopodcastu Science Cafe. A úplně prvními hosty naší historii videopodcastu jsou Pavel Cejnar a Jiří Dolejší z Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy. A pro ty mám připraveny tři otázky ohledně kvantové teorie, takže tady jsou. Kdyby já to vezmu náš jako lidstva, tak bych řekl, že možná, že nám ukázala, že vlastně vůbec jazyk, kterým jsme zvyklí se bavit o světě naší zkušenosti, že tak úplně nefunguje v mikrosvětě. Že když prostě přejdeme do mikrosvěta, tak zjistíme, že některá tvrzení, která jsme byli zvyklí používat o makroskopickém světě, prostě se už takto říct nedají. Například nedokážeme říct, že částice je tady nebo tam. Víme, že tam vlastně v kvantovém světě ta částice může být tady i tam. V jistém smyslu tady i tam zároveň. Já bych řekl, že díky kvantové teorii a díky tomu, že jsem se postupně učil a postupně jsem si s ní směřoval a to trvalo nějakou netriviální dobu, že jsem se trochu naučil, že takový selský rozum nemusí být to, co je adekvátní popisu fyzikální situace. Že selský rozum je omezený a že v některých oblastech fyziky, speciálně tady v mikrosvětě, se člověk musí přizpůsobit tomu, jak funguje příroda, jaké otázky má smysl se ptát, na jaké otázky dostane odpovědi. Já jsem říkal, že ten klasický jazyk, který mluvíme o světě běžné zkušenosti, že v mikrosvětě selhává a ty paradoxy to jsou právě ty body, ve kterých ten jazyk vlastně naráží na ty bariéry. Prostě, že nejsme schopni vlastně pochopit některé situace tak, jak jsme zvyklí v takové situaci chápat v běžném světě. Například nedokážeme nějak pojmout, že kvantové objekty jsou vlastně jaksi kvantově korelované, takže nemá smysl vlastně mluvit o tom, v jakém stavu jsou ty jednotlivé části těch objektů. Nemá smysl mluvit o tom jenom, jaký je stav toho celku, ale ne těch, nemůžeme mluvit o stavu těch jednotlivých částí. Takže to je jeden z paradoxů, který potom vede k tomu, že třeba to, že něco udělám na jednom místě, okamžitě změní výsledky, možné výsledky měření na zcela jiném místě. Jenom připomenu, že paradoxy kvantové teorie, podobně jako paradoxy třeba teorie relativity, to jsou takové zkušební otázky, zkušební témata, zkušební kameny toho, do jaké míry člověk rozumí problematice, do jaké míry je schopen právě se smířit s tím, jak to dělá příroda, i když jeho rozum na začátek napovídá něco úplně jiného. A jsou to cenné, řekl bych, takové zkušební situace, ve které si člověk ověří, jestli už je schopen přijmout bez kroucení hlavu duševní újmy a čehokoliv dalšího toho, jak to funguje, nebo jak je naše nejlepší vědomí a svědomí o tom, že ta příroda funguje. Myslím, že značná část současných technologií, řekl bych větší část, nějakým způsobem závisí na kvantové fyzice, když se tam třeba přímo neprojevují ty kvantové paradoxy, ale jsou to prostě technologie, které využívají mikrosvěta. Jako, jsou teda přímo jevy, které používají už těch bytostně kvantových jevů, jako aplikace, které využívají těch bytostně kvantových jevů, třeba supravodivost, supratekutost, lasery, to všechno jsou jako opravdu ryze kvantové už záležitosti. A uvažuje se i teda o technologiích budoucnosti, to ještě nevíme, jestli kdy takové technologie bude možné realizovat, kdy se bude přímo už jakoby využívat těch jakoby paradoxních situací kvantové teorie, například to, o čem jsem mluvil, delokalizace částice nebo neexistence toho stavu toho jednoho z těch kvantových objektů, ta kvantová prostě provázanost objektů. To jsou věci, o kterých se uvažuje třeba v kvantovém počítání nebo v kvantové teleportaci, kvantové kryptografii a podobně.
Já bych také konstatoval, že kvantová fyzika je skoro úplně všude, tak teďko tady on koukám na kameru, která mě snímá, tak pochopení toho, jak funguje třeba snímací element v té kameře, tak proto je podstatná kvantová teorie. To je často tak ve fyzice, že třeba některé poznatky nemají bezprostřední aplikaci, ale dovolují něčemu rozumět. A když jako něčemu rozumím, tak jako to znamená, že to dokážu kvalifikovaně používat, vyvíjet, konstruovat na bázi nějakých věcí, technické záležitosti. Čili jako ta otázka, jako jakákoliv konkrétní fyzikální teorie ovlivňuje praxi, tak to je taková pragmatická otázka, která se hodí do napsaných grantů a podobně. Ale je třeba připustit, že o co nám jde především, a to, co najde aplikaci možná v nedohledné budoucnosti, je prostě rozumět, jak ta příroda funguje a do toho kvantová mechanika, když jsme na jakýchkoliv rozměrech menší, než jsou atomy, tak a mnohdy třeba i větší, tak je naprosto podstatná, nepostradatelná. Děkuji za rozhovor, Manuel. Bylo nám potěšení. Tak snad tohle byla taková malá dobrá ukázka toho, o co jste přišli, když jste nebyli na posledním Science Café. A pokud se chcete rozvědět více nejen o kvantové teorii, ale i o dalších vědních oborech, tak navštivte náš web www.sciencecafe.cz a budeme se s vámi těšit na shledanou. Já se to změnil, jo.